toto je ukázka, jak dopadají veřejné projekty na Praze 11. Zmar a nepořádek. Tady se kdysi nacházelo dětské hřiště. Městské části bylo za draho, aby podle norem Evropské unie čistili písek. To byl důvod zrušení pískoviště. Navezla se tady zemina a udělal se záhonek. Městské části bylo za draho udržovat i záhonek. Pak v roce 2014 se naštěstí podařilo to, že se sehnalo pár zahradníků přes jihlomyskou majetkovou a ti zahradníci tady vysadili bylinky, jako je například tato šalvěj. Ty bylinky byly volně dostupné, já jsem si bez problémů chodil pro šalvěj, ze kterou jsem dochucoval své pokrmy. Jsem tam toho čural nějaký pejsek, ale to už je detail. To se dalo vyřešit tím, že by tady byla nějaká šikovná zítka nebo plůtek. Dřevěný plůtek nebo ocelový plůtek, to je jedno. Jak vidíte, tak nevydržela ani tady ta bylinková zahrádka. Bohužel všechno to, co je na Praze 11, je zchátralé. Městská část se vůbec nestará o své okolí, to znamená, vidíte tady neuspořádané trnaté plochy, kde nedošlo k vysazování nového travního semene. Vidíte tady lesiny, vidíte, že na mnoha místech ten travní porost ustupuje a v létě naprosto vysychá a žloutne. Vidíte, že záhonky i bývalá pískoviště jsou zdevastovaná a to, co nám tady zbývá, tak je zmar a bohužel také šeď. A když se podíváte, dokonce i ta šeď v podobě chodníků je ze starého asfaltu, který tady vylili komunisti. Od té doby za 40 let nikoho nenapadlo, že by to taky mohlo spravit, nebo že by mohl zadat nový povrch například z betonových kostek.